Bouslavici se dočkali prvního kontaktu s budoucími prvňáčky na místní základní škole. Dnes by se mělo k zápisu do první třídy dostavit zhruba 35 dětí z Bouslavic, ze Závady i z okolních vesnic. V prvních předběžných číslech by měly být naplněny dvě třídy, což je jistě pro obec pozitivní zpráva. Uvidíme, kolik rodičů si rozmyslí odklad, mají na to ještě čas do 31.5. se rozmyslet. Letošní zápisy probíhaly v novém režimu, aby se malým školáčkům co nejvíce ve škole líbilo a necítili žádný tlak. Celý zápis probíhá spíše takovou neformální zábavnou formou. Děti prochází trasou jakoby několika úkolů, kdy paní učitelka formou hry vlastně zjišťuje, jak jsou děti na školu připravené. Tady takovou hravou formou děti splní několik úkolů, kde poznáme, jestli umí dobře vyslovovat, jestli se umí dobře sebe obsloužit hlavně, jestli jsou dobře sociálně připraveni, jestli se nebojí. A uvidíme podle toho, jestli teda jsou zralí nebo nezralí na první třídu. Na této cestě samozřejmě doprovázeli milující rodiče. Díky perfektní spolupráci s mateřskou školou to nebyla první návštěva dětí tohoto zařízení. Děti se vlastně seznámí s paní učitelkou, která je bude mít v první třídě příští rok, a seznámí se pomaloučku, polehoučku s prostředím ve škole, které už znají, protože my velice dobře spolupracujeme s mateřskou školkou, takže děti znají prostředí ve škole. Zralost dětí se posuzuje na základě několika faktorů, tak aby byl každý školáček na tento důležitý posun v životě opravdu dobře připraven. Velmi bych chtěla poděkovat všem učitelkám z nižšího stupně, z prvního stupně, které si zápis pečlivě připravili, zvláště paní učitelce, která bude mít příští rok první třídu, paní magistře Lence Lasákové, která vzala úkol velice zodpovědně, a myslím si, že jsou velice dobře informované a můžou podat zodpovědně informace všem rodičům, pokud by měli nějaký problém nebo chtěli se ještě na něco zeptat. Marketka se těšila do školy. Děti dneska byly úžasné. No, připravovali jsme se, ale moc jsme nemuseli. Karolínka je taková šikovná, takže ona to tak nějak zvládla sama. Všem dětem bych chtěla popřát, aby se jim v naší škole moc líbilo. A jak už jsem říkala, školu znají, takže aby neměli strach z učitelů, kteří jsou, by měli najít k ním ten kamarádský vztah, a samozřejmě také, aby ve třídě našli spoustu kamarádů a aby jim učení šlo dobře a dělali jak učitelům, tak rodičům jenom radost. Z Bouslavic Markéta Plačková.